Namaste, milí přátelé. Zdravím vás u tohohle videa, které se věnuje takovému tématu, které je velmi aktuální dneska pro mnoho lidí, a to je nespavost nebo nekvalita spánku, přerušovaný spánek a následná samozřejmě únava, frustrace a vlastně neschopnost si odpočinout, zregenerovat a pak vlastně nás to nabalí do toho cyklu, ze kterého je velmi těžké vystoupit. Není to vůbec sranda, taková věc, nespavost, protože pochopitelně musíme vnímat to, že pokud tělo dlouhodobě nemá přístup k dobíjení a regeneraci, pak je to samozřejmě jako půda, živná půda pro jakékoliv onemocnění a tomu se chceme vyvarovat. Pochopitelně většina z nás začne ten problém řešit, až když to jako hodně hoří, tak jak to už dneska jako bývá, že hodně těch našich problémů nevnímáme, když tak nějak se budují, a začneme je vnímat, až když je ten požár, a pak vlastně v té velké frustraci, vzteku nebo i prostě velkému zármutku nebo neštěstí z toho, že se nám nedaří spát, tak pak jako rychle hledáme takové ty SOS, rychlé balíčky a rychlé řešení na to, co mám teda udělat v tu danou noc, když se mně nedaří spát. Tak takových metod možná pár je, nicméně důležitější mnohem a účinnější je začít prostě se vracet zpátky k té prevenci a řekněme tak nějak jako striktní se pověnovat té prevenci po nějakou určitou časovou dobu, kde se v tomu absolutně oddáte, protože víte, že když budete každý den v tomto pokračovat, takže to nějakým způsobem konečně zabere. Takže v tomhletom si je potřeba uvědomit, že není možné uhasit ten oheň hned, ale bude pomalinku uhasínat, když se oddáme téhleté preventivní praxi, která je ověřená, osvědčená a funguje. A samozřejmě další videa se tomu věnují, těm konkrétním praxím, které dělat. Nejlépe samozřejmě je začít s tím, jak spíme a v jakém prostředí spíme, co nás obklopuje v té místnosti, kde spíme, jaká tam je energie, protože často to je taková zásada číslo 1, když není to prostředí, ten pokoj, ve kterém spíte, čisté, dostatečně, myslím tím energeticky, tak to prostě ten spánek prostě nemůže být kvalitní. To znamená, určitě znáte feng shui a různé tyhle východní doporučení toho, co je dobré, co není dobré, ale obecně to je zásada minimum věcí v pokoji, žádná elektronika v pokoji, letové režimy, ideálně před spaním 1 až 2 hodiny, nekoukat na žádnou svítící obrazovku, opravdu jako vyvarovat se tomu, a samozřejmě jako čisté prostředí a vlastně samozřejmě i energeticky můžete každý den vyvětrat a vyčistit nějakým vykuřovadlem nebo vonou tyčinkou a esencí. A s tou elektronikou je to taky důležité. Potom, co pomáhá při spánku, je úplná tma. Pokud nemáte úplnou tmu, úplné ticho, může to být taky velký problém. Takže já doporučuji třeba šátek, tak si dát šátek přes oči. Ne každému vyhovuje taková ta guma, co si dáte, tak já používám šátek. A pochopitelně ne pro každého jsou vhodné špunty do uší, ale pokud můžete zajistit co největší ticho a zároveň přístup vzduchu, tak je to stav ideál. Tak to jsou takové zásady, co je přímo k tomu spánku. Pak samozřejmě spánek je výsledek toho, co děláme celý den. Takže když si uvážíte, že dnešní doba je naprosto přeplněná vzruchy
informacemi a to kolektivní vědomí je jako plné spěchu a tlaku a sevření a takového napětí a celkově jako stresu, tak potom samozřejmě se není čemu divit. Že to nevnímá už naše tělo jako stres, to neznamená, že to stres není. Naše tělo je na jednu stranu úžasně a na jednu stranu hrůzostrašně schopné adaptace na prostředí. To znamená samozřejmě úžasnou věc, že se dokáže adaptovat na pozitivní stránky, ale naprosto jako neuvěřitelně se dokáže adaptovat taky na stres, kdy prostě normální míra stresu už nám nepřijde jako míra stresu a to je to, co se děje hodně lidem, že nemáte pocit, že jako vlastně se tak stresujete, ale ta hladina těch adrenalinu a kortizolu a těch hormonů, které jsou vlastně nabuzují a podporují neustále to naše nervové svalstvo k aktivitě, a tak je nezdravé. Takže my potřebujeme vnést do toho našeho nervového systému ten balans a co je vlastně způsobeno, nebo co je důvodem, protože nespíme, je to, že náš nervový systém nedokáže už přepnout na ten druhý. Máme dva systémy, podle kterého funguje naše nervová soustava autonomně, nezávisle na nás. A to je ten, který nás podporuje k akci, dělám, konám, jsem prostě tady, a druhý je já odpočívám. A ty dva nejsou v rovnováze u většiny z nás. To znamená, že my musíme tou praxí, která je v následujících videích, pravidelně podporovat tohleto vyvažování té druhé strany autonomního nervového systému. My sice k tomu nemáme přímý přístup, nicméně skrze techniky, skrze broudivý nerv, dech do břicha a další pozice v józe, další dechové cvičení a meditace, máme nepřímo přístup do nervové soustavy, aby se vyharmonizovala. Co to znamená? Harmonická nervová soustava, taková, která je odolná. A odolná znamená, že opravdu ten systém je natolik jako kompatibilní a obalený a celistvý a kompletní, že potom nás nic nenaruší. A pak samozřejmě musíme počítat s tím, že často procházíme změnami, velkými životními změnami, které často se otisknou do našeho spánku a nervového systému až poté, co proběhly. Protože když změna probíhá, to tělo se aktivuje, aby se nějak adaptovalo, a teprve potom, co změna je takzvaně hotová, teprve potom to naše tělo si začne uvědomovat a ta naše nervová soustava se začne uvědomovat, že aha, tady proběhla nějaká velká změna. A co tam je důležité, je ten aspekt ega, který ještě se snaží lpět a staré emoce se ještě snaží takhle zpětně skrze ten spánek se nás podržet. A co je vlastně spánek? Spánek je absolutní uvolnění, kompletní, takzvaně, jak se říká v angličtině, let go, kompletní vlastně odpojení, odevzdání, kompletní vlastně takové to. A když tohle to nemáme v té naší nervové soustavě, když tohle není, tady to kompletní schopnost nechat odplynout, tak nemůžeme spát. Takže se ještě pořád podvědomě něčeho držíme. To je jenom vlastně vysvětlení toho, proč ten spánek vlastně není kvalitní nebo dokonce není. A tohle všechno musíme pochopit, abychom to mohli přijmout a abychom mohli s tím začít něco dělat dlouhodobě, protože není to výsledek jednoho aktu, jednoho činu, že teď udělám jednu věc a už budu spát, anebo si vezmu samozřejmě pilulku a najednou budu spát. Že? Takže je toho hodně, co je potřeba vzít potaz. Nejlepší je vlastně poté, co skončí váš pracovní den, si udělat pro sebe hodinu, ideálně aspoň tu hodinu, ne-li více, a pověnovat se určitým věcem, jako je očistná sprcha či koupel a potom praxe, kterou vám navrhuji v dalších videích. A pak samozřejmě
můžeme dlouhodobě říct, že za 2-3 týdny se může začít něco zlepšovat. Takže tohle to je jenom tak stručně k tomu, co je možné s tímto spánkem provést a já doufám, že se vám to podaří. Namaste.